Večer, zdravím Olomouc. Jmenuji se Jakub Petr, rád bych vám tady představil průřez svojí tvorbou. Věnuji se jak designu, tak užité tvorbě, teda to je užitá tvorba, tak i volné tvorbě. Tady můžete vidět nápojový servis, který je na čaj, je to technické sklo a tady tohle vlastně zastupuje tu designovou část. Stejně tak jako tady tyhle dózy, které jsou částí mé diplomové práce na UMPRUM, kde jsem studoval v Praze. Tady na tomhle bych vám třeba rád představil způsob tvarování moderní, kterým je parametrické modelování, který uvidíte v dalším slajdu, kdy ten tvar není klasicky modelován ve 3D nebo běžnými technickými postupy, ale je to vlastně matematická struktura, která tady vidíte v levém horním rohu, která postupně se na sebe nabaluje a generuje ten tvar toho finálního výrobku, protože jak vidíte, ty desítky až stovky trojúhelníků bych nebyl schopen ručně dostatečně přesně tvarovat. Stejně tuhle tu techniku jsem použil i u další části diplomové práce, to je nápojová sada Lindenmayer, to jsou Lindenmayerovy systémy. Nahoře vidíte opět ten řetězec těch pluginů, těch modulů a ty vlastně generují ty vzorce, ty rostliny, které byly použity jako dekor. Takže ta nápojová sada vypadala historizujíce z počátku minulého století a tady vidíte na dnu toho té sklenice, tu definici, která generuje ty rostlinné motivy, které vypadají jako přírodní rostliny, ale jsou to vlastně matematicky generované rostliny, které nejsou žijící, ani to nejsou ilustrace těch žijících rostlin. Tady můžete vidět třeba část práce, kterou si jsem schopen i vytvářet úplně sám, že ji nemusím zadávat nějakým sklářům, aby ji pro mě vyráběli, protože mám vlastně i sklářskou průmyslovku střední, takže určitou část jsem si schopen nejenom navrhnout, ale i vyrábět vlastnoručně. K tomu patří i tady tato mísa, to jsou parabolické mísy, některé jsou průhledné, transparentní, ty fungují jako čočky, ty uvidíte v dalším slajdu. A tady vidíte, jak ta parabolická čočka, inspirovaná vlastně newtonovskými dalekohledy a nějakou estetikou dalekohledů newtonovských a podobně. Tady vidíte tu čočku, jak zkresluje vlastně to pozadí za sebou. Hodně v té své tvorbě promítám vlastně využití matematiky, optiky a vlastně takového technického zaměření, což se v té mé tvorbě opakuje. Tady je opět vidět takové technické dílo. Je to vlastně mikrovlnné svítidlo, které pro svůj provoz vlastně využívá střeva z mikrovlnky, půl roku jsem jenom vyvíjel, aby to svítilo a vlastně skrze tu kovovou část probíhají mikrovlny. Tady vlastně vidíte, jak se spotřebovávají ve středu té boňky a pak to bylo dále aplikováno do toho svítidla. Tady je nějaká studie platonských těles, kdy opět jsem si jakoby rozšiřoval nějaký rejstřík tvarosloví a vůbec dualismy mezi těmi platonskými tělesy, kterých je 5 pravidelných ve 3 rozměrech. Tady v tom vidíme výstupy, které byly použité vlastně u nějakých návrhů dos, nebo mísy a vázy, takže do designu a v dalším slajdu, což uvidíme za malou chvíli, tak tam jsem to aplikoval vlastně do volného umění, kdy jsou to kovové konstrukce, které vystupují vlastně z dvojrozměrných výkresů na stěně ateliéru pražské UMPRUM v našem ateliéru skla. A vlastně ten rozměr je 3x5 metrů, jsou tam ty platonské tělesa, dualismy mezi nimi, víme 4 stěn uprostřed, 12 stěn nalevo a 20 stěn tam napravo. A z těch opět zase jsou tady nějaké sinusoidy rotační, vychází i moje volná tvorba, takže tohle jsou vlastně sinusoidy, tomu říkám struna, je to inspirované vlastně teorií strun, fyzikální teorií moderní, ze kterých vycházím vlastně
při té své práci. Tady jsou nějaké další módy, které vidíte, jak se střídají při různých rychlostech motorů. Ta struna je vlastně elektroluminescenční drát upevněný mezi dvěmi motory. Ta struna má na dílku asi 10 metrů, takže zhruba necelý metr to má v průměru, ten rotující obrazec. A ty se proměňují v čase, zase programuje si ty stroje sám, jestli je sám vyrábím. Tady je další studie, grafická, tohle je dílo Toroid. Tady vidíme nějaké šroubovice na povrchu torusu, jsou tady vlastně znázorněné v různých barvách, každá odpovídá různému módu, některé jsou vlastně jeden šroubovice na tom torusu a podobně. Tady už vidíme to dílo fyzicky zhmotněné, je to vlastně fotografie na dlouhou expozici a je to vlastně v průměru 3 metry, je to opět ten toroid a tady už vlastně LED diody vykreslují ve tmě v rámci, vlastně to vznikalo tenhle ten projekt v rámci startupu, což je program v rámci Galerie hlavního města Prahy. Tady vidíte měřítko vůči mně a jsou to vlastně vysoce rychlé rotující části, jsou to vlastně hologramy, které vznikají a proměňují se v čase. Funguje to na bázi televize, prostě proměňuje se to ve frekvenci asi 25 snímků za vteřinu, takže ty části musí velice rychle rotovat a nebylo to přístupné vlastně fyzicky pro ty návštěvníky, ale mohli na to koukat jenom přes neprůstřelné sklo. Tady je vlastně část, za kterou jsem dostal cenu rektora na UMPRUM a to je vlastně takové opět technické dílo, kdy jsem rotoval rozstaveným sklem v peci a vytvarovával jsem tu křivku parabolickou vlastně samovolně gravitací a odstředivou silou. A tady na tomhle jsem chtěl jakoby prezentovat, že spoustu těch věcí si sám programuju. Tady je třeba v užití 3D tiskárna, na kterých si vlastně zkouším to tvarosloví těch nových produktů, které vytvářím, takže se snažím inovovat, nejenom používat staré technologie, ale i ty nejnovější. A tady vlastně je vidět zase opět 3D tištěné části. Tohle je jaký mechanismus, který by měl se natáčet za pohybem slunce, a využívám třeba pro programování Arduino nebo Raspberry Pi a podobně. Takže je to poměrně široký okruh zájmu. Tak a další na řadě já bych pozvala Aleše Locha a Jana Ševilu, kteří vlastně jsou zakladatelé značky Playback a teď dneska nám představí jejich poslední projekt. Ahoj, já bych vám rád s Honzou Ševelou představil projekt Playback, který vznikl ve Zlíně a týká se bot, které máme na sobě. Nejsou to jen tyhle dva modely, ale i víc. My s Honzou se známe už roky z volných aktivit, z prkna, z lyžování, z kola a tak dále. A trávíme spolu i spoustu volného času. A protože já jsem vyučený v oboru oděvních doplňků, tašky, brašny a tak dále, tak dělám ve firmě Playback, kterou jsem založil tady s Honzou. Ale dnešní projekt se týká bot, kdy jsme vytvořili kolekci s názvem Playbot, kdy je to v podstatě takový náš pilotní projekt. Co to je Playbot? V podstatě Playbot je projekt, je to idea. Toto jsou bratři Baťové, kteří mají sochu ve Zlíně a sami se ptají v podstatě, co to je, co to děláme, když boty jsou všude, ale ve Zlíně už v podstatě se nevyrábí, pouze okrajově a to do zahraničí a my bychom rádi vyráběli boty ze starých kvalitních materiálů klasickýma metodama. Tohle je naše první kolekce, podzim zima, kterou jsme spolu se zlínskými obuvníky vyrobili, která už je reálně vyrobená, dá se koupit. Toto je nová kolekce, jaro-léto. V podstatě je to založené na textilních materiálech a na lokální zdroje. Lokální zdroje, přesně, protože není problém koupit hezké boty, ale je problém koupit boty, kde víte, kdo je vyrobil, z čeho jsou a kdo je vyrábí hlavně. My známe lidi, kteří ještě stále ovládají... To je moje téma. To je tvoje téma, tak prosím tě začni. No. To jsou i tvoje kresby, takže povídej. Tohle jsou skici. My jsme sice vycházeli z bot, které my přiznáme, že jsme si vymysleli boty, které už
vlastně se vyrábí a my jsme si je vlastně jenom tak jako upravovali podle sebe. Ještě k té zimní kolekci, my jsme vlastně vycházeli z toho, že jsme chtěli boty pro sebe. My jsme na trhu nenašli boty, které by se nám líbily, tak jsme oslovili jednu firmu, s kterou teda už Aleš před nějakou dobou spolupracoval a vytvořil jsme zimní kolekci. Po jejímž úspěchu jsme si řekli, že zkusíme i letní nebo jarní. A vlastně vycházeli jsme z podešví, které ta firma už má a my jsme na to dělali víceméně jako svršky. Abychom neříkali, že jsme vyvinuli úplně novou botu. Já jsem vždycky, když jsme jezdili na prodejky, tak říkal, že tady to zboží vlastně vyrobeno z lokálních surovin a vyráběli to dospělí lidé prostě tady v republice ve Zlíně. Ono to znělo jako for, ale vlastně v poslední době se tady ta téma stále opakuje, že byste měli, nebo no je to taková jako apel, kupujte si boty nebo jakékoliv zboží od lidí, které můžete jako poznat, znáte je a jsou dospělí. Netrpí v nějakých šílených podmínkách, ale pracují v normální továrně třeba 8 hodin denně a berou aspoň minimální mzdu, což v 90% ani třeba v tom, co mám na sobě, asi není jako splněno. Tady to splňují asi jenom ty boty, no. Takže to je vlastně tvoje téma. Tohle, jo, tak já jsem myslím, že tvoje téma. V podstatě to je bota, kterou jsme teď v té poslední kolekci vyrobili a jak vidíte, je to ze surovin, které jsou českého původu. Vesměs je to i materiál, který je dokonce i jenom ve Zlíně vyrobený. Tady je jeden z procesů výroby, kdy se svršek vyrobený z bavlny vkládá do vulkanické pece, kde se zatavuje samotná podešev. A ta je vyrobená ze směsí přírodního a syntetického kaučuku. Všechno to vyrobené ve Zlíně. Dali jsme tomu takový zvláštní název diamant, amant, protestant. V podstatě každé to jméno je svým způsobem hodně takové líbivé, protože diamant je zástupce těžkých trvalých materiálů, protislusná podešev, vrežné plátno, kůže, protestant. Revoltují nebo se pomodli, přesně, tak buď vtrhněte do ulic a něco s tím udělejte, nebo se jen modlete a seďte doma. Takže tohle to je v podstatě náš příspěvek do současného obuvnického průmyslu. Ono to může navazovat vlastně i na aktivitu, která se jmenuje Fashion Revolution, která vznikla před několika lety po strašné tragédii v Indonésii, kde zemřelo 1100 dělníků. A to je vlastně to, o čem ta přednáška je. My nepropagujeme jako ten design, ale to, co je zatím, to je vlastně fakt ta výroba jako poctivá. Nechci říct asi fair trade, ale poctivé podmínky, dospělí lidé, kvalitní materiály, nezneužívání přírody a tak. Ty boty vpravo se jmenují jako strom podle toho vzoru, ale je to vlastně centrum a podtitul toho je My vám dáváme jako svatý pokoj. Jo, a to tím myslíme ty dělníky v té Indonésii a v Ázii, že vlastně oni pracovat nemusí, můžou si odpočinout, protože my vyrábíme u nás. Tohle je zajímavá tabulka a to je právě ten morální apel. 87% bude vyrobeno v Ázii, což je strašný. Z toho tři páry, teda dva ze tří párů pochází z Číny, tři páry bod ročně na každého, což je asi, nevím, u nás nesmysl, to je spíš asi Spojený státy. A 40% bod se prodá v Evropě. A teďka asi na každém z nás si sáhnou do svědomí, kdo co z nás nosí. Já neříkám, že bys ne. Měli všichni hnedka teďka běžet a kupovat jenom férové oblečení, ono to stojí jako dost peněz, ale minimálně se nad tím zamyslet, jo, že třeba cena nových tenisek je $150 a tady paní to šije za nějakou strašně nízkou mzdu, řeknu třeba miska rýže v uvozovkách. A vlastně tím, že vy zaplatíte $150, tak ta cena té boty je asi $10 a to cena tím je marketing. Vy sponzorujete i ty profesionální hráče fotbalu, skateboardisty, lyžaře, snowboardisty, a nebo prostě podpoříte paní, která je 30 let zaměstnaná v jedné firmě, pracuje 8 hodin denně, to je tady vpravo, a nebo podpoříte tady tu paní, jí dáte misku rýže a těm chlapcům umožníte, aby jezdili na skateu. Já jezdím na skateu taky, ale nemyslím si, že je správný tady těm paním dávat dolar za botu, ani to myslím nemají, nějakých pár centů. Jo, tady je prostě asi 7 paní v takovéhle krásné dílně. Takže to je asi vše za nás a děkujeme za pozornost. Díky. Tak, takže to byl projekt Playbot, hochů z Playbagu. A teďka bych poprosila šperkařku, hlavně Nastasiu Alejníkovou. Dobrý večer. Jmenuji se Nastasia Alejníková, původně pocházím z Běloruska, ale v Čechách už jsem 10 let.
Vystudovala jsem pražskou Umprumku v ateliéru pod vedením Evy Eisler, kde jsme dělali spoustu jiných věcí, nejenom šperk, ale já jsem toho šperku dostržela, přestože občas jsem musela i brousit litinu. Ale vždycky jsem se držela té tradici a když v šestáku jsem byla před odevzdáváním témat na diplomovou práci, já jsem byla v Paříži a najednou jsem tam objevila úžasné album o historii brýlí. A brýle, které vznikly před průmyslovou výrobou, mně přišly, že je to naprostý šperkařský skvost a že musím se podívat na, protože jsem brýlářka a nosím brýle od malička a přišlo mě to za výborný téma, bylo to přijatý ve škole. Tohle je moje diplomová práce, moje optika, která teď se nachází v Umprumuseu, ve sbírce Umprumuse. To je pro mě velkou ctí být součástí a stalo se to díky tomu, že jsem dostala cenu v rámci Národní soutěže za studentský design. Tady jsou obrázky vlastně z té výroby, že z desky acetátu, nebo ta diplomka nebyla ještě z acetátu, vytvářím, mám z frézy udělaný výsek jednoduchý podle křívek a potom to ručně na fréze už ve své dílně tvaruju a tady můžete vlastně v té linii jako trošku pozorovat tu výrobu. A po té diplomce ze mě nestála továrna na brýle, pořád jsem šperkařka a vlastně i k těm brýlím přistupuji dost přes tu výrobu šperku. Používám svoje nářadí na šperk, přibylo jenom pár jednoduchých strojů. Tohle je moje prezentace na loňském design bloku, kde překvapivé moje první kolekce brýlí, které se jmenovala kolekce číslo 1, získala cenu od šéfredaktorů za nejlepší kolekci šperků. A vlastně od té doby se hodně věnuji brýlí a mám tak několik desítek zákazníků, za který jsem hodně vděčná, že se mnou do toho jdou, že vyvíjeme ty obruby spolu. Já ty obruby nosím taky a musím se přiznat, jsou to nejlepší moje brýle, protože, jak říká můj optik, který mi hodně pomáhal, pan Kužela, že brýle je to loterie a je to asi pravda. A na letošní design blog chystám kolekci číslo 2, která bude inspirovaná sportem. Ten loňský design blog nebyl jenom o brýlích v galerii Záři, kterou založila Eliška Lhocká se svou spolužáčkou a kolegyní Kateřinou Irsovou. Jsme představili naši společnou kolekci Lost and Found, kde jsme si proměnili materiály, z kterých vytváříme běžně a spolu jsme snažili vytvořit kolekci, která překvapila nás, Elišku Lhockou, že jak je prostě propojená a žádný ten šperk netvořila Kateřina ani já, že opravdu jsme to dělali spolu. A křehký materiál Kateřiny, což je sádra nebo křída, použít s tím mým dřevem a s nějakou tradicí a klasickou výrobou a tato kolekce dostala dokonce do finále Czech Grand Design a byli jsme druhý. A stane se, že občas české centry nás někam vyvezou a před 2 lety jsem byla v Kyjevě a byla jsem překvapená vlastně, byli jsme na Ukrainian Fashion Week a byla jsem překvapená, jak na vysoké úrovni ta moda tam vypadá. A v prosinci oslovili mě ukrajinská značka Lake, že chtějí ode mě šperky pro jejich novou kolekci Podzim zima 2016-2017 a bylo to teď v březnu ta přehlídka a vůbec jsme se s těma holkama nepotkali, furt jsme to řešili po Skypeu a byla jsem naprosto překvapena, v jakém klidu ta spolupráce probíhala.
bylo, nevím, všechno bylo jasné, i pro mě, snad i oni jsou spokojení. Tato kolekce se teď prodává v Kyjevě, v jejich showroomu. Použila jsem i materiály pro vlastně ten acetát celulózy, který používám na výrobu brýlí. A zbytek je mosa z pozlacena a taková tradiční pro mě ve šperku technika, že vrstím ty materiály. A tato je moje nejnovější kolekce šperků, která je inspirovaná Skandinávii, kdy jsem dostala pohlednici, která vypadala dost podobně, kdy na trávičce byly nataženy lesní jahody. A já jsem si říkala, to je výborný, že nějaká evropská země může vzít jako svoje logo něco, co jsme dělali, když jsem byla malá v Bělorusku. Že to mohou prostě takhle svoji zemi prezentovat. A tohle byl hlavní mně přišlo, že je to výborný a ta kolekce se skládá z nahrdelníku, který v podstatě vypadá jak ta trávička, ale je to řetízek, na který jsou nahuštěny ty různé bobulky, tohle je prsten. A používala jsem na to techniku líti do ztraceného vosku, kterou taky už dlouho používám na vlastně ze školy, že je to hodně, hodně klasický. A když jsme dneska vyjížděli z Prahy, tak dostala jsem vzkaz od Elišky Hocky, s který máme právě showroom na Letný, kde je dalších 9 designerů, že musím říct, že máme ten showroom a jestli budete v Praze, tak jste vítáni. Tak děkujeme a jsem ráda, že teďka tady na pódiu můžu přivítat i člověka z Olomouce, Jiřího Ďuriše, a asi bude lepší, když si to téma uvede sám. Děkuju, dobrý večer. Tak já nezačnu tak nějak optimisticky. Zde vidíte takový malinký slovníček, který se bojíme používat, nicméně existuje. A vidíte, že všechny slova mají to svoje řinčivé R, děsivé R. A tak prostě kdysi, kdesi vznikla nějaká myšlenka tohle to všechno změnit. Nemyslím ty slova, ale přišel nápad. Většina nápadů vzniká kde jinde než v hospodě. Tohle to je v hospodě ve Zlíně. Někteří ve Zlíňáku možná znají. Myslím, že to bylo někde u Pštrosa, nebo už nevím, jak se to jmenovalo. Takže možná tak ke třetí ráno přišel ten nápad, že udělám bakalářskou práci, která nebude ta typická, že neudělám žádné elektrokolo a podobně. Už se mi nelíbilo přikázování pánu profesoru, že vlastně bakalářská práce má být vlastně černá, vázaná nebo vážná, tak jsem samozřejmě to trošičku pojal po svém. Udělal jsem to celé jako v podstatě náhrobek. Bakalářské práci, já právě schválně ještě nemluvím o co jde, ale někteří už v podstatě ví, tak jsem se začal probírat historii od, dejme tomu, pravěku až takřka po současnost. Zde je z miliony prostě krásných, úžasných věcí, které se nějak nazývají, nechci říkat přímo ještě tyto slovo, až po současnost, kdy jsem si projel zase současné designéry. Zde je například Jakob Jensen, který zhodou okolností bohužel mi vyfoukl místo na Red Dotu, protože v roce 2011, kdy já jsem to teprve dopisoval, on za to dostal ten Red Dot, za tuhle tu krásnou rakvičku. Už jsem to řekl, to slovo, taky to začíná na R. Proto jsem se začal inspirovat. Miluju 20. roky funkcionalismus, čili evidentně tady je vila Martina Friče, Mark Stem, legendární židličky houpací, UP závody Jindřich Halabala, a někteří mě stále chtějí nařknout z toho, že jsem inspirován trošku něčím jiným, tak abych jim udělal radost, tak jsem to tam dal. Začal jsem skisovat, nápady byly hodně bláznivé, ale většinou to tak vždycky začíná. Tady ta třeba se jmenuje Princezna Sněhurka, mělo to být dokonce prosklené, svítit to a tak dál a tak dál. Nicméně jsem trošičku už vystřízlivěl, nejenom z té hospody, ale do té reality, a tak jsem si začal zkoušet prvně vizualizace. Ty byly taky ještě takové jako trošku mimo. Dokonce tam je nějaký nápad, jako že by to byly jakože křídla otvírání, jo, aby to byla symbolika anděla a tak dál a tak dál. No ale jednoho dne prostě přišel ten nápad, jak to úplně vyčistit, a přesně jak funkcionalismus, že je to kombinování dvou tvarů. No a
velice jednoduše, když si vygooglíte samozřejmě, jak jinak, tak si vyhledáte pod pojmem rakev, a tohle to je třeba nejčastější typ. Miluju tu aranži a ještě ten název begonie černá. Chce se vám umřít? No a my máme takový reklamní slogan, který jsme museli samozřejmě trošičku změnit. Smrt si nevybírá, vy můžete. Takže samozřejmě tady se objevuje zase to slovo smrt. Posléze jsme ho změnili na pro milovníky designu až za hrob, takže tam ten hrob taky r, ale my vám nabízíme tuto alternativu. Podotýkám alternativu. Nechceme vytlačit ty krásné, staré, poctivé. A změnili jsme i symboliku barev. Proto zde schválně dávám tu bílo-ružovou, protože u nás ta bílá je trošičku morbidnější, ještě samozřejmě, protože víme, kdo se pohřbívá pod bílou. Takhle vy máte možnost si vybrat jakoukoliv barvu a nemusíte řešit, jestli to má nějakou negativní či pozitivní symboliku. Tady to jsou pouze jenom vizualizace, samozřejmě vypadá to pěkně načančané, nicméně ti, kteří mě zase obviňovali z nějaké morbidity, nebo že to je sranda, že to je něco zlehčujícího, ta vpravo byla určena pro moji maminku, bohužel samozřejmě umřela v roce 1989, kdy jsem neměl ponětí, že někdy něco takového vymyslím, takže zpětně to bylo vejonováno aspoň jí. Tady jenom pro takový Maxim Valčovský a podobně, tam to je model na D1, tata se jmenuje Ego, a tak dál, a tak dál. Já bych chtěl teďka jenom trošičku zabrouzdat do toho, jak to vznikalo, protože ono to zas tak jednoduchý není, jak to vypadalo, vymyslet nějaký tvar. Takže samozřejmě začali jsme takzvaně na míru, nikdo se neobětoval, protože zkuste si to představit, že si vytváříte rakev sami pro sebe a neseženete ani z toho z té dílny, z truhlářů, nikdo tam nechtěl lehnout. Jsme takhle na cvičení. Já jako autor jsem lehnout musel. Takže první modely jsou vytvořeny podle mě. Tady už jsou realizace, které putovaly různě a trošku jsem zhřešil, že jsem chtěl trošičku takzvaně načančanou, protože mám funkcionalismus, to znamená jednoduché věci, materiál versus barva, ale dal jsem tam i ty nějaké ornamenty, protože se to samozřejmě líbí. No a potom jsme objížděli výstavy, protože většinou nás vyhazujou, z design bloku nás vyhodili a podobně, většinou nebyli schopni to ani zdůvodnit, takže osvícený Prague Design Week, který nás jako první přijali, a pak se roztočil malinký kolotoč tím, že na Design Shakeru nás zase pozvali a krásné bylo, že jsme byli součástí nábytku. Ale jako designér bych měl přemýšlet, abych vám dával takzvaně full service, to znamená, když vás spálím, musíte mít takzvanou putřenku. Takže ve stejném designu. Paradoxem je, že u tohohle nesmí podlehat zkáze nebo to vydržet aspoň 100-200 let. Rakev musí vydržet pár minut. Jo? A samozřejmě nějaký náznak podobného designu v náhrobku. Bohužel už jsem realizoval ne tento náhrobek, ale už jsem dělal design na náhrobek i svému kamarádovi, který taky. Jo? Takže má to za sebou. Takže už se v tomhle tématu nebráním a už jsem jak ten hrobařík, už to mám až v žilách, nikoliv, ale nejsem morbidní. No a abych to dotáhl v úzovkách dokonalosti, tak jsem přemýšlel, co za diplomovou práci. Prošel jsem si hřbitov a viděl jsem, jak v dezolátním stavu jsou lavičky, a tak jsem vymyslel levitující, v podstatě ten symbolismus. Jste na obláčku, hupete nohama a díváte se dolů, co tady blbci děláme. Nicméně mi to připadalo morbidní, jdete večer přes hřbitov, svítí to. A tak jsem to změnil do běžného prostoru. A pokud chcete o mě vědět něco více, www.hogofogodesign.com. Děkuji. Tak, čeká nás druhá polovina a v ní pět prezentujících. A jako první bych pozvala Markétu Držmiškovou a Petra Háka. Děkuji. Dobrý večer, já se jmenuji Markéta Držmišková. A zabývám se navrhováním a výrobou porcelánu. Dobrý večer, já se jmenuji Petr Háka, jsem architekt a designér. Tohle je moje diplomová práce, která vznikla v Ústí nad Labem na Fakultě umění a designu a jmenuje se Obšita. Já vlastně u každé své kolekce se snažím přistupovat nebo naučit se něco nového a dělat netradiční přístupy s porcelánem. Tady jsem dělala to, že jsem formy šila a vlastně ten dekor je ten šéf. A tady to je jakoby první, že je konvice a dva šálky a doufám, že se to bude rozrůstat, protože to byla docela úspěšná tahle kolekce, ale tady to je takový první start. Potom
Petře, doplň. No je to krásný a má to na sobě švy. Super. A vlastně tady tu kolekci, kterou jsem pak udělala, tak následovně na to byl design blog, kde jsme poprvé vyzkoušeli spolupráci. A tady jsem představila tři kolekce, Petr dělal instalaci a světla. Já vlastně většinou k tomu přistupuji tak i, aby to byl takový, já mám ráda pohádky, tak chci, aby to, tady to byla taková instalace jako sen, takže tam jednou za čas vystupoval dým. Tady to je docela zajímavá věc, to je moje kolekce Gradient, kdy mi ve škole říkali, že nejde probarvit porcelán do úplně sitých barev, a tak jsem udělala takovou kolekci lahví, která jde od černý až po bílou a od červený až po bílou. A vlastně z takového, jak to většinou tak bývá, z těch kusů, který ze začátku jsou jako takový doplňkový, tak nakonec teď je z toho můj nejúspěšnější kus a nejvíc vlastně na základě toho pak vznikají další spolupráce. Blbý. Dobrý. A tohle je můj produkt a já zase často vytvářím produkty, které mi vlastně většinou při navrhování interiéru třeba chybí a člověk si je vysní a je zvyklý vlastně dneska všechno nakupovat nebo někde vybírat na internetu, ale někdy se stane, že ten sortiment není dostačující, tak se snažím ten sortiment doplnit o vlastní produkty a takhle vlastně vzniká většina mých produktů. A tady to je osvětlení, který kombinuje vlastně dřevo a kov a jsou to tři velikosti a dá se doplnit téměř do jakýchkoliv jakoby prostorů a interiérů a vlastně se způsobí tomu svýmu okolí a je to takový individualizovatelný osvětlení do prostoru, který vlastně může mít téměř libovolnou barvu. A tohle to je další projekt, kterýmu se teď věnuju už skoro 2 roky, tak ho vyvíjíme s malým týmem z ČVUT a to je taková kostička, která je plná elektroniky, ale nemá vypadat jako, že je plná elektroniky a vy vlastně můžete tím, že ji vezmete do ruky a budete s ní hýbat v prostoru, tak se pohybovat v trojrozměrném prostoru v počítači a ona je plná senzorů, ať už magnetometrů, akcelerometrů a je schopná snímat jak dotyky, tak pohyby tou kostičkou a vy vlastně intuitivně máte vlastně první takový nástroj, kterým se velice jednoduše můžete orientovat v tom trojrozměrném virtuálním prostředí. Teď máme nějaký špatně fungující prototyp, ale doufáme, že budeme mít dobře fungující prototyp brzo. Tohle je mé nejoblíbenější kolekce, která vlastně vznikla, protože my spolu i žijeme a často máme dohady, kdo umí nádobí a podobně, takže tady to je set 1, který by měl jednomu člověku stačit na den užívání a tím se to vyřešilo. A vlastně spolupracoval jsem s ilustrátorkou Ilonou Polansky. Tohle je jedna z posledních realizací, vlastně, která je hotová, teď je jich plno v procesu, a tohle je Debit Gallery a její jakoby, místnost na prezentaci módy hlavně. A tam šlo o to, že jsem se snažil, vlastně, aby vynikla ta móda a ne ty věci, na kterých je to vystavené, ale i tak tam vlastně zhraju s geometrií, geometrickými tvary, křivkami, liniemi. A tady to je třeba jenom štender, který vlastně dodržuje pravidelný rozestupy mezi ramínkama, takže když tam nastoupí spoustu lidí a začnou se v tom hrabat, tak to zůstane furt stejně srovnaný, jako to bylo na začátku. A mě baví vlastně ta hra s tou geometrií, se světlem a vůbec vlastně objevování takových jednoduchých prvků, které na první pohled nejsou vidět. Tohle už je první naše společná kolekce sekvence, kterou jsme loni na podzim představili na design bloku. Dali jsme si téma detail a každý jsme k tomu přistupovali po svým. Já vlastně, i když jsme to dělali společně, tak každý jsme měli na starosti svůj část. Já jsem měla porcelán a Petr nábytek a tady vlastně je vidět, nebo já jsem přistupovala, jak hledám ty nový postupy a přístupy, tak je to, že do hmoty přidám celulózový papír a nepoužívám formu, ale maluju to rovnou, vlastně, že z 2D věci dělám 3D a pak ten celulózový papír vyhoří a drží to jenom ten porcelán. A mě jak baví ty technologie, tak Markéta jak využívala to, že vlastně nepoužívala formu, ale ten porcelán natírala, tak já jsem zase snažil vytvořit policový systém, který půjde taky po tom detailu, to znamená, že z dálky vlastně působí úplně jednoduchým a čistým dojmem v podstatě jako jakýkoliv regál do garáže nebo do sklepa, ale v momentě, kdy k němu člověk přijde blíž, tak vlastně objeví nějakou větší hloubku, nějaký detail, který tomu přidá nějakou další hodnotu. A nechtěl jsem jenom detail, který bude hezky vypadat, ale který bude i dobře
fungovat. Takže vlastně to propojení těch tyček, který je pod úhlem 45 stupňů, tak nejenom to, že tomu dodává pevnost, ale i schovává vlastně hlavičku šroubu a ten detail je plně funkční a je to jednoduše rozložitelný a složitelný. A současně tím, že se vyfrézuje do té police drážka, tak ta police nikam neujíždí a je to opravdu minimum spojů, jde to rozložit na placato. A mě baví i hra s těma materiálama, stejně jako tomu bylo u těch světel, tak vlastně to propojení toho seva a kovu, kdy každý ten materiál má tu svoji texturu a tu svoji nádhernou barvu a kombinace vlastně toho hladkého a hrubého mě hrozně fascinuje a snažím se je kombinovat a dávat dohromady do toho kontextu a tady to je ten detail. A my jsme za to na design bloku dostali cenu šéfredaktorů a... To je ta celá instalace. A pak následně, teď jsme vlastně nově vyhráli objev roku na Czech Grand Designu, což je dobrý, že... Že díky tomu jsme vlastně i tady a... A domů si nemyslí, že kreslíme pastelkama ve škole. Tak. Ale, no a teď letos chystáme novou kolekci, kterou představíme taky na Design Bloku. Moc děkujeme. Tak a teďka další olomoucká značka nově vznikla a víc už vám řekne Ondřej. Díky. Děkujeme. Takže parapet Books and Papers jsem já, Pavel Mrňous, Ondra Hruška, Zoran Kerkes a Renata Nakládalová. Část je z Olomouce, část je vysunutá v Bratislavě. A pravidelně se sjíždíme právě tady v Olomouci řešit pracovní věci. My se s Zoránem známe z UTB, z grafického designu a vlastně dlouho jsme se bavili o nějakém společném projektu a nakonec to vznikl parapet. Až jsme se sešli a v březnu loňského roku jsme založili knižní dílnu, rozdělili jsme si role tak, že Zorán s Pavlem mají na starosti design, web, Renata provoz a se mnou knihařinu a já zajišťuju tisk. Ten název je inspirovaný pařížskými bukinisty, to jsou taky ty vlastně antikváři, který rozkládají v těch svých zelených plechových bednách, takové antikvariáty podél Seiny. A původně to byl ještě takový fiktivní školní projekt, fiktivní nakladatelství, ale ten název se nám líbil, ta myšlenka, takže z toho vzniklo to, co už vidíte tady. Ano, někde ty knížky musíme dělat, takže jsme si našli dílnu v Kateřinské, tohle je náš pracovní prostor, vlevo Renata, vpravo Ondřej. Vztah k pořádku nemáme, ale ty výsledky, myslím, to nějak neovlivňuje. Jo. No, my jsme začali úplně od začátku, to znamená, začali jsme zkoušet všechny možné druhy vazeb, ale i lepení. Zkoušeli jsme všechny možné druhy papíru a snažili jsme se najít nějakou svoji cestu k uchopení něčemu, čemu říkáme prázdná knížka, takže bloky a sešity, protože do budoucna máme nějaký sen vydávat ty knížky. Tady už vidíte vlastně nějaký prvopočátky. Jo, dole vlevo je první sekvence bloků lepených, který jsme opustili, protože nejdou pořádně otvírat. A vpravo už je výsledek, který teď vlastně prodáváme. Šitý blok s otevřenou vazbou, geniální materiál, knižní volumen, ten světlý a linky. Ten blok vlastně ani není tak nadizajnovaný, jako vznikl tím procesem, že vlastně tím zkoušením a střídáním nějakých materiálů a toho lepení té obálky jsme přišli na něco, co nám potom přišlo nejlepší a nejlíp to fungovalo. Dobře se to otevírá, drží to tvar. A mezi tím jsme přišli na to, že není možné psát jenom pořád na bílý papír, ale potřeba občas vyzkoušet ten černý. Stačí koupit bílou pastelku a můžete tenhle blok, který je zároveň artefaktem, jako ostatně všechny naše výrobky, vesele používat. Geniální na výtvarnou práci, psaní ve tmě. Jako kontrast s tím naším šitým blokům jsme se rozhodli udělat i úplně jednoduchý sešity, protože často máme z těch trhů vlastně takovou reakci, že lidi se do pěkných sešitů, teda pěkných bloků bojí začít kreslit nebo psát, že jim přijde moc pěkný na to, aby tam do toho něco začali škrábat a vlastně ty sešity potom jdou celkem dobře na odbyt a my jsme vlastně hledali jednoduché sešity, tedy z dobrýho papíru a štítky jsme si vymysleli z razítek. Razítka jsou taková naše úchylka a je fajn, že vlastně můžeme průběžně vymýšlet nové a nové štítky a velmi jednoduše je potom plácat na ty sešity. A je to do budoucna vlastně
je tam spousta možností těch štítků. Poprvé jsme na veřejnosti to, co děláme, ukázali loni v říjnu v Olomouci na Litru, veletrhu autorských uměleckých publikací. Zároveň jsme se podíleli na realizaci listovacího unikátního plakátu, který jsme šili ručně, a byl to obrovský úspěch. Dále se zabýváme fotoalby, klasické konstrukce, černý papír, tady ještě vidíte bez pauzáku, nicméně tady ta edice ještě čeká na svoje zdokonalení, tak abyste si ty fotky mohli prohlížet na plocho, případně si je tam sami natisknout a tak dále, tak podobně. Tohle je naše první větší zakázka na míru pro Univerzitu Palackého tady v Olomouci. Vychází vlastně z toho šitýho bloku, který jste tam už viděli, ale s univerzitou jsme ladili barevnost, materiály a nějaké různé rastry a vzory, které vychází z loga univerzity, toho historického, které je nějakým způsobem vrstvené. Ty bloky najdete v univerzitní prodejně U Point na Horním náměstí, stejně jako tyhle bloky pro Akademia Film Olomouc. Ty vycházejí ze zrcadlového vizuálu, žlutá akcentní nit a černá a bílá varianta uvnitř. Je to vázané kopskou vazbou, která je zas o něco dál, než to, co normálně používáme. Opravy knižních vazeb. Staré knížky, ke kterým máte citový vztah a jsou úplně rozničené tím, jak ty generace před váma je používaly, takže jsme začali opravovat. Je to krásná činnost knihu rozložit, zase zpátky složit. Tohle je jeden z konceptů, který vznikl díky tomu, že se nás lidi často ptají na diáře a my jsme nechtěli dělat takové ty klasické linkované diáře, tak jsme se pokusili udělat něco, co jsme ořezali až na úplný minimum designu, co by to mohlo mít. Takže je tam vlastně jenom čistá typografie, číslo, svátky naznačené červenou linkou, významné černou linkou a vlastně měsíc poznáte jenom na boku z té další černé linky. A tohle je naše nová adresa, třída Svornosti 18, protože se nám naskytla skvělá příležitost převzít po paní Machalické Centrum grafických papírů, což grafické papíry s námi velice úzce souvisí. Máme to teď v zahradě. Široký spektrum kreativních papírů, ražených, barevných, a k tomu naše výrobky. Sortiment rozšiřujeme, jsme v začátcích, ale snažíme se. Tady už za chvíli snad naskočí další slide. Máme nějaký prostoj, ale vlastně máme spoustu dalších plánů, a což je vidět tady na tom vizuálním nepořádku. Chceme jednak přivést k životu spoustu školních projektů, které momentálně leží v šuplíku, takže kromě sešitů bychom rádi dělali také knihy, ale také ilustrace, nějaké plakáty a spoustu dalších věcí. Chceme začít vlastně od nějakých velmi malých publikací, kterým teďka pracovně říkáme mini, mikro, nano knížky a pak. Takže doufáme, že se s váma někdy potkáme na prodejní akci a naše stránky jsou parapetbooks.cz. Děkujeme. A další prezentující k nám přijeli z Ostravy. My s tou Ostravou máme takový docela silný vztah, protože i díky nim jsme začali dělat peču v Olomouci. Takže s designem souvisí přehlídky designu a pro nás bylo lepší pozvat ty Ostraváky než Pražáky. Tak děkujem. Ahoj. Takže my vlastně pořádáme v Ostravě přehlídku designu, nic nevyrábíme, nic nevytváříme, ale snažíme se udělat platformu pro to, aby ti designéři mohli ty svoje výrobky někde předvést, ukázat je lidem a prodat je. Jak tady padlo, my jsme z Ostravy, Ostrava je město na Dálném východě, a když tam chcete jet, tak můžete občas vlakem přijet, ale musíte projet velice hustou mlhou. V Ostravě se mluví úplně jinak než ve zbytku republiky. Říká se třeba u nás rožnout místo rozsvítit, nebo třeba jebat místo mít sex. A celé to město takové jiné, zvláštní. Tady na dalším snímku uvidíte typického obyvatele Ostravy, ale uvidíte ho až po koupeli. Ale samozřejmě všechno to je blbost, že jo? Ten stereotyp Ostravy hornického města už dávno neplatí. V Ostravě se uhlí netěží už snad 30 let. Dolní oblast Vítkovice je druhé nejnavštěvovanější místo v České republice po Pražském hradu. A vlastně veškerá kultura v Ostravě jde ze zdola, je takzvaně vyvzdorovaná, vznikl tam fantastický festival Kalerzova Ostrava, který začínal úplně od píky, máme tam skvělé divadla, komorní scéna Arena je dvakrát divadlo roku a zkrátka Ostrava v posledních letech šlape a my k tomu chceme i nějak přispět mini designem.
Nicméně ty stereotypy prolomit a dostat ty designéry a všechny ty zajímavé lidi k nám nebylo vůbec jednoduché. Ten nápad vlastně vznikl na první ostravské peči, což je docela příznačné. A já jsem tam vlastně přišla, viděla jsem všechny zajímavé lidi, architekty, designéry a napadlo mě, proč neudělat něco, kde ty věci můžou ukázat. Ani jsem nevěděla o tom, že je nějaký design blog a design supermarket a tak, prostě v té Ostravě jsme trošku na východ. Tak jsme dali hlavy dohromady s týmem peči a začali jsme tady vymýšlet mít design. A mysleli jsme si, že bude strašně jednoduché, že v lednu začneme, v květnu bude úžasný design blok číslo 2 ještě ve větším, ale nestalo se, termín jsme nakonec museli odložit a fakt nám dalo docela zabrat, přesvědčit ty Pražáky, aby nasedli na pendolino a jeli opačným směrem. Najít prostory teda taky nebylo jednoduché, nakonec jsme právě se rozhodli jít tady do dolu Hlubina, který prošel v roce 2015 obří rekonstrukcí. Před ní tohle byl objekt téměř na spadnutí a teďka to vypadá takhle. A to byl ten náš hlavní argument, proč lidi přijeli, ty prostory jsou opravdu nádherné, výstavní, je to ten industriál v nejlepším slova smyslu. A když jsme třeba zháněli fakt... Když jsme volali Kubovi Jandiorkovi ze studia Dechem, tak on nejdřív se strašně smál, že když jsem z Ostravy, že musím říct nějaké sprosté slovo, tak jsem ho do toho telefonu řekla a pak jsme posílali tady tyhle ty fotky, tak byli všichni nadšení a rozhodli se, že jo, toto teda už je... Vlastně na začátku jsme se báli, jestli vůbec přijdou lidi a jestli ten nájem a veškeré náklady budeme mít jak zaplatit. Dokonce jsme losovali, čí ledviny prodáme, abychom případně to nějak sanovali. Nicméně všechno se povedlo, dorazilo 3000 lidí, tady vidíte atmosféru, byl tam skvělý doprovodný program a vlastně všichni ti designéři, kteří tam byli, tak byli spokojeni, přišlo jich tam 50. Ještě bych řekl, že za celou tou akcí je celý tým lidí skvělý, zmínil bych Anetu Novákovou a grafika Honzu Kulicha, který dělal ten skvělý vizuál. A tým Peča Kučena i Dostrava, to jsou v podstatě naši. Tady vlastně už vidíte nějaké ohlasy právě designérů, lidí z časopisů, kteří tam byli a kteří byli strašně nadšení tu atmosféru Ostravy, překvapilo je to, vůbec nečekali, že tam něco takového bude, že Ostraváci přijdou podívat se. A proč to celé děláme, nějaká taková naše mise? Lidi nemají vkus. Tohle je rodinný dům v Ostravě v Zábřehu, vážně takhle vypadá. Nechci domýšlet, jak to vypadá uvnitř a... Protože takovýchhle různých interiérů na nás všude možně jako vyplývá strašně moc, tak si myslíme, že je třeba ukazovat lidem, jak to dělat. Jo, tohle třeba jsem našla na Facebooku. Doufám, že to přečtete. A to je přesně to zlo, takové jako... Pro mě to jsou ponožky v sandálech v interiéru. A lidi si radši koupí žirafu v IKEA, než by si opravdu zamysleli nad tím, že si dát do domu něco zajímavého. Tohle taky, jo, podle mě to nebylo úplně levné, ale je to vážně promyšlené, jo, spousta barev, je to opravdu krásný design, ale podle nás ne. A podle nás je třeba lidem to pořád vysvětlovat a říkat, že pořídit si domů něco, co třeba vyrobil český designér, jo, tohle už je krásný interiér, to je byt Honzy Plecháče, to jsem ukradla z webu o bytech a lidech. A ono se nemusí vždycky ty parkety vytrhat a dát tam odpornou plovoučku a nemusí se nakoupit nějaké lesklé, rádoby luxusní věci, ale stačí to fakt trošku odlehčit, zamyslet se nad tím a třeba i nějakého architekta přizvat. Tohle už je taky jako interiér, který mám strašně ráda od Josefiny Bakošové, taky jsem to ukradla na o bytech a lidech. A myslím, že právě takovéhle zajímavé interiéry inspirativních lidí je třeba ukazovat a vysvětlovat, stejně jako ponožky v sandálech jsou hnus, že fialová v obýváku je hnus. A tohle už je teda letošní ročník, který plánujeme, už jsme teďka v plném presu. Termín si určitě všichni zapište za uši. Trochu jsme změnili vizuál, z růžové jsme odbočili na modrou. A co tam letos uvidíte, co vás čeká? Určitě kromě té výstavy samotné máme bohatý doprovodný program, máme tam dva kinosály, v loni jsme vysílali dokumenty o architektuře, designu, mělo to docela úspěch. Navazujeme spolupráci opět s Českou televizí, máme spoustu přednášek, workshopů, doufáme, že přijede i Velčovský letos. Už jsem musela asi 5 mailů, zatím žádný nezodpovězený, ale stále doufám. Tohle je ukázka z jednoho z workshopů, kde vlastně Roman Čedina ukazoval,
jakým způsobem dekoruje svoje vázy keramické. Takže určitě není to jenom o tom něco se tam nakoupit, ale i trošku pohlednout do zákulisí toho, jak se ty věci vyrábí, jakou mají hodnotu a že je fajn se zamyslet nad tím, kde ty věci vznikají, jak a mít to třeba i z toho Česka. Kdyby vás to zajímalo více, tady je pár odkazů a určitě přijďte a třeba si Ostravu i prohlídněte. Děkujem. Děkujem. Tak to byl Design Meet Ostrava a teďka bych poprosila Matěje Matouše, který přijel ze Plzně, pardon, z Plzně představit Design a tečka. Tak, dobrý večer. Já jsem nepřijel tak úplně z Plzně, protože bydlím v Praze. Každopádně v Plzni taky pracuju, takže jsem podstatě jako nomád v tom žlutém autobuse, který jezdí mezi tou Plzní a Prahou. Každopádně s mým dobrým kamarádem, spolužákem Ondrou Lalákem, který tady dneska měl být, ale není, uvidíte ho, tak jsme založili studio Design a tečka. To je on, ten menší bez fousů. Proč Design a tečka? My jsme furt jako vymýšleli nějaký hrozně hluboký název. Nakonec jsme řekli, že prostě budeme dělat design a tečka. A tak prostě vzniknul ten název toho. Jak to tak vypadá, tak jsme prostě takováhle dvojka. Čas od času s náma spolupracuje ještě Matěj Neubert. My jsme měli velký štěstí, že jsme mohli studovat v Plzni, když Plzeň vlastně budovala hlavní město evropské kultury. Ta Ostrava, sorry, ale vy jste to udělali po svým a zvládli jste to. My bychom to tam asi nedali. Takže třeba jakoby tady ten meeting point, to byla jedna jakoby z našich prací, nebo spolupracovali jsme na tom, ale náš úplně první kšeft, tak bylo kavárna Nebe, která je v kulturním domě peklo, ten dům je fakt peklo, jako je to v hrozném stavu. A my jsme dostali prostě na kavárnu 10 000 a kluci, udějte s tím zázrak, tak jsme tam nakráčeli jako největší pánové, nechali jsme tam vymalovat 600 metrů meruňkový chodeb. Každopádně pak přišla další práce a to už bylo vizuál a interiérové řešení na kreativní zónu Depo 2015, který, tak on to byl tender, my jsme tam postoupili do užšího výběru, do druhého kola, každopádně nám v tom finále pak natrhl zadek mobilní architektonická kancelář. Každopádně já jsem za to dneska hrozně rád, protože pro Depo hodně pracujeme a já tam dokonce částečně sedím i in-house a kdybych měl koukat jako 5 dní v týdnu na svoje vlastní logo, tak bych se asi zbláznil, protože to by se mi prostě okoukalo. Tanec Praha. Výstavní stánek na Bienále tance a divadla do Düsseldorfu. Byla to hrozně příjemná práce, protože Tanec Praha, respektive divadlo Ponec a divadelní ústav za náma přišli, s tím, že nechtějí ten klasický výstavní systém, ty hliníkové lišty, mezi tím ten solid. Takže jsme pro ně navrhli takovouhle modulární věc. Průšvih bylo, že oni nám řekli, že jejich řidič výborně fotí, takže nám to nafotí, tak jsme na to spolíhali. Tady to jakoby, takovýhle fotky nám přišly, takže jako fuck up, ale je to bienále, letos je to druhý rok. Jim se to tak strašně líbilo, že to nám pojede znova, takže tam se jako letos zvládneme poslat našeho fotografa. Design blog 2014, instalace pro Plzeňskou fakultu designu a umění, kdy my jsme vlastně ještě jakoby s nějakými dalšíma lidma vymysleli tenhle koncept toho černého bytu, kde vlastně všechno bylo černý, fakt jako bábovky, příbory a z toho jenom vystupoval ten design a my jsme to jako navrhli a teď jsme jako najednou začali objíždět ty bazary, sháněli jsme kuchyňskou linku a fakt jsme strávili 14 dní ve stříkacím boxu, kdy jsme prostě měli černou barvu v nose, v uších, mi už se pak zdály i černý sny. Bylo to fakt jako šílený. Každopádně pak za to bylo zlatý polínko, takže aspoň něco. Houpačka Fragonard, ta vznikla ve spolupráci vlastně s firmou Lugi, to logo napravo. Zabývají se v podstatě dřevěným designem, hlavně nábytkem. Tohle byla semestrálka, spolupracoval na tom intenzivně Matěj Neubert. Každopádně další fuck up, my jsme tu houpačku měli v jednom prototypu a oni nám ho prodali, takže teď ji nemůžeme vystavit. Spolupráce s Gravely, vlastně první svícen, první impuls pro výstavu zapálení. Ten svícen se jmenuje číslo 2, protože ten první byl dřevěný, ale jako byla to vlastně jako ten první impuls k tomu, aby jsme udělali tenhle ten koncept na design blog, který byl loni 2015,
kdy jsme si vlastně vzali ještě s Barborou Wildovou 5 lidových přísloví a na to jsme udělali svícny, tady dobrý sluha, ale zlý pán, ona tam je pepřenka a solnička a když to oboje dvoje odendáte, tak vám z toho vznikne ten zlý pán. Mimo jiné tam byl ten betonový svícen pro gravely, tam nalevo, to je vlastně pod svícnem největší tma, pod to nacpete nějaký chleba menší nebo rohlíky pečivo. Pak tam bylo hoří jako papír, že to vlastně, tam je papírový svícen, takový ještě jako trojsvícen, dvojsvícen kožený tam v tom rohu. Další hrozně příjemná zakázka, kdy za náma přišlo město Plzeň, který pořádá slavnosti svobody, což je vlastně oslava osvobození Plzně a řekli, že už mají jako plný zuby toho, že jako prodávají klíčenky, reklamní propisky a tady ty jako hnusné blbosti. Takže jsme pro ně navrhovali vlastně jakoby merch tohohle celého stylu, že to byl tady ten Jeep. Ona to pak byla docela jakoby fuška to dotáhnout. Horse Feathers, krásný příklad toho, jak se nám vyplatilo, že jsme kavárenský povaleči. Seděli jsme takhle jednou v Plzni na zahrádce s mýma kamarádama, který pro Horse Feathers vlastně prodávají na krámech, šla okolo jedna jejich manažerka. Pozdravila se tady s tím klukem vlastně a že hledají designéry, tak jsem jí strčil vizitku a od té doby pro ně děláme hadry. A podobnost jako s nimi je čistě náhodná, jako my takhle vypadáme všichni, že jo? Jako já kdybych si vzal tu kšeltovku a sluneční brýle, tak se v tom taky zhlídnu. Takže každopádně to bylo taky moc příjemné, protože jsme se strašně moc jakoby zblížili s tou filozofií té firmy. A nakonec, jak my se snažíme pracovat, snažíme se dodržovat dvě základní pravidla. To první je naposrat se, fakt, protože jako vždycky pak už jako třeba, když pracujeme v noci, tak nad ránem jsme už úplně na nervy, strašně se hádáme. A pak je důležité si jako říct, hele, nějak to dopadne, prostě fakt jako neposedem se z toho. A druhá věc je, že to fakt jako snažíme dělat si tu práci příjemnou. To znamená, že jako, jakmile máme nový projekt, tak jako ve fázi brainstormingu prostě vysedáváme ve všech jako kavárnách, kde mají aspoň trochu slušný kafe, protože jsme jako blbý hipstři, že jo. Takže Mama Coffee, Kafe 1, Double Shot, tohle všechno jako jedeme hodně na začátku, pak až sedíme v tom ateliéru a makáme. Takže kdyby vás cokoliv zajímalo, tak se ozvěte, mrkněte na sociály, anebo si pak můžeme dát pivo. Děkuju. Tak a teď už nás čeká poslední prezentace. A to bude Dominik a Roman a jejich Narky Furniture. Ano. Děkujeme. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý večer teda. Že, rádi bychom vám představili náš společný projekt Narky. Je to kolekce nábytku, inspirovaná barokní, rokokovou a klasicistní malbou. Technicky je to, no už další obrázek, inspirované inspirace, vidíte 18. století čembalo, že se to dřív dělalo. Prostě. Jedná se o klasickou technologii olejomalby na podklad. Máme buď, ano, a tohle je odvození Narky, to je Narkisos z řečtiny Narcis, který se dívá do odrazu sám na sebe, zamilován do sebe. Bylo to děláno pro toaletní stolek, kde mělo být zrcadlo přímo na té pracovní desce, ale nakonec to sešlo. Ale ten název už se chytil, tak jsme to neměnili. Tohle je jedna z našich inspirací. A je to asi, já nevím, jaký tady jsou ročníky, ale většina z nás to, trošku pravě. To snad zná. A prostě je to poklad Anešky České a tyhle tradiční pořady prostě nám dali dostatečný diskurs v historii prostě a no, to hluboký základy. Tam jsme objevili vlastně nějakou lásku k zámeckému nábytku a k tomu spojení malby a designu, takže tady jsou skici, že ty kompozice nejsou jen tak vymyšlené, je to promyšlené, je to ta kompozice je velice dlouho hledaná, tak aby byla harmonická, no. A tady už jsou makety jedna ku jedný, kde se vlastně zabývám i barevností a inspiruju se i rukopisem určitých malířů, takže jsou to hodiny a desítky hodin na Google Art Projectu. No my si vždycky řekneme, protože by bylo jako jednoduchý vlastně udělat nábytek, který je celý pomalovaný vlastně jako nějaký maskáč, takže se nějak domluvíme vlastně, co bychom mohli pomalovat na tom nábytku a já řeknu, no tak hele, prostě tady nějaký čelo šuplíku, nějaký výsuv, to bychom mohli pomalovat, nebo změníme nějakou proporci vlastně oproti
že to toaletka nebo konferenčák, tak je to jenom třeba deska a my ho musíme prostě protáhnout tu hloubku, aby se tam vlezla nějaká malba, teda aby to splnilo nějaký ty naše jakože konceptuální požadavky. A tohle samozřejmě jako běžná jako dřina, prostě člověk musí produkovat nějaký výkres, aby jel pak za truhlářem, který mu stejně řekne, že se v tom nevyzná, že mu to musí celý překreslit, protože je to prostě na prd. A takže tohle denní chléb, no taky. Ale musíme teda, je to Dominiková myšlenka vlastně pomalovat nábytek. Já jsem k tomu přistoupil tak, že my se známe docela dlouho a napadlo mě, že bychom teda mohli vymyslet, ne že pomaluje starý nábytek, ale že vymyslíme si svůj vlastní nábytek. A vlastně díky firmě Bohemia Parket, což je tady zrcadlově, tak to vlastně celý nějak vzniklo, protože je to firma, která vyrábí dřevěné podlahy masivní, takže od nich máme vlastně materiál a od pana Josefa Sekuly vlastně takhle i nějaký finanční support, aby jsme si mohli dělat tyhle naše jako bláznivý nebo prostě nějaký kousky, no. Takže tady je nějaký proces truhlárny, kde vlastně celý se to musí jakoby zasamblovat ta skládačka dohromady, pak se to rozloží, odvezeme prostě papínka k Dominikovi, ten to nějak pomaluje. Ano, ateliér, tady je to přímo už v akci, ještě před nalakováním laku to kopálovým lakem kočárovým, kterým se používal taky, aby to bylo odolné vůči mechanickému poškození. To je můj ateliér na Žižkově, pane Láku. A tady jsou už poslední dodělávky, nějaká barevná zkouška přímo na ten podklad, který je dělaný už přímo jako stejnou technikou a tady už křeslo v akci, které vzniklo bez štětců, jenom prstem malovaný. Je to nějaká zkouška na, všichni jste poznali určitě stolek z IKEA, takže z IKEA prostě s nohama. I takovýhle podpůrný prostředky používáme. Tohle je krásná fotka ze sušárny, kde parkují krásný starý Mercedesy a jde prostě takhle na svátek práce to bylo, tak jsme si takhle pomáhali. Ta nejlepší práce vlastně nakonec, jako povrchová úprava prostě olejem, kdy se jako fakt jako s tím mazlíte, s tím dřevem a prostě vytíráte to hadrem. A tohle je z takový jako centrály vlastně té pily toho pana Sekuly, kde vlastně tam nejzajímavější věc, kromě samozřejmě našeho nábytku, je to zelený, což je bruska na pásovou pilu. To je vlastně pás z velký pásový pily, která ty prkínka takhle formátuje a nezničí je, prostě krásně nařeže bez nějakého velkého prořezu odpadu. Tohle jsou naše fotbalistické fotky. Inspirovaný okresním přeborem. A tak, přesně. A tohle je teda na zámku Karlova koruna v Chlumci nad Cedlinou, takže uprostřed pan Hrabě a Josef Sekula vpravo a my dva takhle jako pokorně prostě pouzujeme u našeho nábytku. No. Tohle jsou jedny z lepších fotek, které vznikly, vlastně tohle je druhá kolekce Bahní dub, takže dubovej hájek, prostě blízko Prahy, dobrá dostupnost autem, takže jsme to naložili, vyfotili v hájku takhle, protože se to takhle dělá a nám se to docela jako líbilo, takže máme to rádi, tuhle fotku. Naše hlavy pomazané na vernisáži v kvalitáři. Tady vlastně je to vlastně první nějaká naše samostatná výstava, dá se říct. Vůbec jsme čekali, že vlastně tam někdo přijde, protože nevím, tak vždycky pozvete nějaký kamarády, Facebook, prostě tisíc přátel přijde a pak nakonec někdo nepřijde a nakonec někdo přišel. Tady naše první výstava Prague Design Week, tak. Potom Design Blog, kde jsme taky byli oceněni za jednu z nejlepších instalací, přitom nám trvalo půl hodiny. To jsme byli oceněni jako půl hodiny. Dekorem. Jo. Ale bylo to rychlý, je to výhodný dělat prostě rychlý instalace, protože tady, vás to časově nevyčerpání, energeticky. A tady jsme vyšli v libanonském časopisu. Jo, libanonský časopis Kurve magazine a v Lidových novinách a v Hospodářských novinách a prostě vlastně všude. Hospodářský, interiér, magazín slovenský, Dolce Vita. Tohle jsou naše samozřejmě kontakty, kdyby někdo si chtěl ten náš super drahý nábytek koupit, tak nemusí váhat, může nás přímo kontaktovat, nebo nás může oslovit tady přímo, anebo nám budeme rádi. Prostě takhle napsat na e-mail, že něco chce, tak my mu to třeba vyrobíme. My mu za 3 dny odpovíme. Prodáme. Děkujeme. Děkujeme. Tak a to byla už dneska poslední prezentace. Děkuju, že jste přišli, děkuju prezentujícím, že přijeli. A vás chci pozvat do 9.9. do kina Metropol, kde budeme mít další peču, takže přes prázdniny si od nás dáte pauzu
a to vás necháme na pokoji, ale 9. září doufáme, že vás jako, že se nám podaří připravit zase dobrý program. Bude to tentokrát věnovaný architektuře a urbanismu, takže vás zveme do Metropolu. A to je od nás všechno a já bych ještě jednou poprosila všechny naše prezentující tady na pódium, protože si zaslouží závěrečný potlesk. Děkujeme.